Vesmír je skutečně záhadné místo. Tak dobře, ale budu řídit. Co mají ufoni společného s Halloweenem? Ty můj sladký nestrávený broučku. V každé době stála každá malířka, každá stavitelka z kostek sama proti svému učiteli v jeslích. Nežila pro nálepku úspěchu, žila pro sebe, aby mohla dosáhnout věcí, které proslaví celé lidstvo. To jsou má pravidla, jinak prostě žít nechci. A teď, když soud dovolí, je čas spinkat. Já. Maggie řekla první slovo v ognedvilštině. Já. I've seen trees of green.